Stále Digestos a my už máme ve studiu u nás za mikrofonem dnešního hosta. Máme tady Fiska, my tě vítáme u nás ve studiu, ahoj. Čau, zdravím vás všechny. Zrovna jsem chtěl něco přečíst ohledně dějin prostitucí, ale to necháme si to na později. Takže Fisku, jak bychom začali? Asi nejlepší bude, aby se s posluchačům nějak představil, řekl nějaké základní info o sobě, aby si nějak udělali představu, kdo to vlastně Fisk je. OK, takže ještě jednou vás zdravím všechny, zdravím vlastně fanoušky, posluchače Rádia Kolej, svoji rodinu, zdravím a přátelé, posílám speciální pozdrav kamarádovi Honzovi Horňákovi do nemocnice, ať prostě se uzdraví brzo, měl autonehodu, teď se probral z umělého spánku. No a co se týče mě, tak bych vám chtěl říct, už mě asi vy někteří znáte. Já jsem Fisk, autor hitu Noc nekončí a budeme se bavit o mojí budoucí tvorbě, o tom, co už jsem natočil, o mých klipech a pak si asi zodpovíme nějaké dotazy, které jste tu posílali. A já mám takovou otázku, jak vzniklo jméno Fisk? Tak Fisk jsem si vlastně vymyslel kdysi společně s kamarádem, když jsem se rozhodl na to takovou delší historii, nevím, jestli se to přímo hodí. Jo, zkoušel jsem jako každý kluk, co jel v hip-hopu jako graffiti, jo, tak jsem to začal nějak takhle jako psát. No a postupně se to tak nějak rozvrstvilo i do té rapové stránky, no. Ohledně těch grafitů tady máme ještě potom dotaz od posluchače, tak to když tak potom. Určitě. Patrik. Já jsem se chtěl zeptat, teďka si to vlastně už řekl, že to vzniklo asi z toho graffiti. Co byl takový ten prvotní impuls, že začneš rapovat? Tak říkám, já jsem tu kulturu, vlastně ten hip-hop vnímal už od mládí svého útlého. Poslouchal jsem ty první pecky, ještě když tady byl prostě Eminem a tady to snad každý jako z těch, ty začátky Ameriky, Wu-Tang a tak dále, Wu-Tang Clan. No a prostě obdivoval jsem, chodil jsem na parties, tady ze začátku ještě jak Tři a Kontrafakt vlastně křídil Era, CDčko. Obdivoval jsem ty rapery na tom pódiu, byly to takové moje vzory a chtěl jsem se stát jedním z nich, nebo zkusit, jaké to je, prostě stát na tom pódiu. Jasně, takže tím si vlastně i taky zodpověděl naši otázku, kterou jsem ti chtěl položit. Kdo je vlastně taková tvoje největší inspirace v tom rapu? Z koho si bereš třeba nějaký příklad, nebo kdo tě nejvíce inspiruje? No tak těch interpretů určitě víc, je to ze Slovenska, z Polska, z každé země snad mám nějakého svého vzora, nějakého oblíbeného interpreta. Třeba Separa, Moma ze Slovenska, tady z Polska Čemná strefa, uskupení Label. Jo, to jsou takové moje... A z Česka někdo? Říkal z Česka třeba, z Česka Orion, Vladimír, Hektor. PSH celé. No jasný, jo. Dobře, tak my si teďka dáme tvůj teda nejznámější song, o kterém už si teda mluvil, Noc nekončí a okay. Potom si teda popovídáme víc o tom songu, protože on měl takový zajímavý příběh, jak se vlastně dostal do povědomí a vlastně si potom povíme i něco o tvojí další tvorbě a zároveň ten song Noc nekončí po nás chtěl zahrát Petr Hon, náš posluchač, který ti vzkazuje, že je tvůj velký fanda, takže... Tak děkuju, Peťo. Takže to vzkazujeme a... Okay. Tady je Noc nekončí. Noc nekončí od dnešního hosta Fiska, který je dneska u nás ve studiu a vlastně tenhle song je známý tím, že vlastně se objevil v pořadu Hudební masakry, vlastně který je na Stream.cz, tak mě by třeba zajímalo, jaká byla tvoje reakce, když se třeba dozvěděl, že tam to video je, nebo co jsi vlastně dělal v tu chvíli? To vám řeknu přesně, stalo se to, jak jsem zrovna prostě probudil, vstal jsem a na Facebooku mi přistál odkaz na ty Hudební masakry, kdy já jsem prostě to shlédl, takový ty prvotní pocity byly úplně jako, co to má znamenat, ale když na to podívám zpětně, tak na druhou stranu zase mě to nějak spopularizovalo, nebo něco prostě dostalo do podvědomí lidí, nějakým způsobem. A mě by třeba zajímalo, jako je to takový party hit, dá se říct, co tě třeba inspirovalo zrovna k tomu songu? No, tak prakticky moje prožitky na těch parties, které jsem nějakým způsobem navštěvoval. Jako prostě na diskárně, takže čistě za svoji zkušenost. Dal by se říct, ano. Dobře, tak teďka pověz třeba o nějaké další tvorbě. Máme tady třeba připravený nějaký tvůj další track. Třeba jestli chystáš nějaké album, nebo určitě. Co máš takhle v plánu v nejbližší době? Je toho dost, čím začít, takže připravuju vlastně na půlku roku v pololetí, někdy červenec album s kompletní produkcí vlastně od producenta Typhona. Je to producent, co dělal hudbu Kalimu, Gambovi, Bacilovi, to jsou všechno známé jména. Pak tam má další instro, tam má Special Beats, to už asi není třeba představovat v hudebním průmyslu. Jo, celkové album by mělo, jak říkám, vyjít někdy v tom pololetí toho roku a
složené asi z 13 tracků plus nějaký jeden bonus. A máš nějaký název už pro to album, nebo? Tak pracovní název toho alba je Zmije. Zmije. Je to vlastně, tak se bude jmenovat, nebo měl by se jmenovat pilotní hit toho alba. A s produkcí od Speciala je to vlastně o těch mezilidských vztazích nějakých, prostě jak si lidi hřejou na prsou, prostě hády, falešný kámoše a takové. Něco v tom smyslu, jo? Dobře, takže určitě se máme v tomhle na co těšit. Ty jsi nám teda teďka říkal, že bychom měli pustit třeba jeden z svých tracků, Řeč peněz, jestli ten bude na tom albu, nebo to... Ne, to je tak prostě free track, který jsem dal ven vlastně před tím albem. Jako jenom, jako free track na net, jo. A je to o penězích. No, taky jak mění lidi a co dělají pro ně. Dobře, tak my si ho teda dáme a... Je tam vlastně nějaký feat? Je to feat, je to feat s americkým zpěvákem June B. K tomu jsem přišel prakticky tak, že jsem pořídil vlastně i to instro s jeho zpěvem, s autorskými právy, jo, tak nějak jsme se domluvili na té kooperaci s tím vydavatelstvím Dries Beats, nebo jako produkcí. Jo, všechny práva na to jsou, tak... A mě by teda zajímalo na tom albu, třeba podle názvu toho songu Zmije, tak to bude asi nějaký takový serióznější track, tak jestli tam budou jenom takové, nebo tam budou i takové více party songy, nebo určitě, to bude tak napůl. Jo, co se týče toho alba, tam je vlastně specifické na tom albu bude to, že to nebude vlastně zařazené v jednom stylu rapu, že to nebude třeba celý trapový album, nebo prostě, já nevím, nějaký gangsta rap, že tam prostě od každého toho stylu bude třeba dva songy, jo. Třeba jeden nějaký takový ten party, zase třeba tři trapové, jo, dva takové nějaké smutnější, třeba jako dojemnějšího životě, true rap nějaký, jo. Takže všeho druhu takové. Jo, trošku dalo by se říct, no. Tak my si teda dáme ten tvůj song Řeč peněz a potom budeme zpátky. Pro všechny posluchače ještě, kteří mají nějakou otázku na Fiska, tak pište, dokud máme možnost se zeptat. Teda. Máme tady facebook.com/porad Digestor, tam nám pište do našich zpráv, nebo pokud nám napíšete na Facebook Rádia Kolej, my to tu všecko vidíme, určitě se nebojte napsat. Takže Digestor a Fisk. Řeč peněz od Fiska, našeho dnešního hosta v Digestoři, a my tu máme teďka asi čas konečně se podívat na nějaké dotazy od našich posluchačů, protože nám jich přišlo hodně, tak aby jsme je stihli. Ano, já jsem to tady vypsal, takže první dotaz je od anonymního posluchače Michala. Zdravím, chtěl bych dát Fiskovi anonymní dotaz teda. Zajímá mě, jestli při natáčení klipů Noc nekončí měl něco, nebo si dokonce užil z nějakou z účinkujících slečen. Děkuji za zveřejnění. Tak dobrá otázka. No tak jako bylo, něco tam samozřejmě bylo, no, při tom natáčení, jako... To jste taky natočili, nebo to už ne? To jsme radši netočili, to je do jiného ale jako prostě při tom natáčení ruka v ruce prostě a uvolnění, taková ta atmosféra, ty holky tam, ten alkohol trošku do toho, tak to nějak potom samo šlo. To se stává občas. Další dotaz od Adama. Za prvé bych chtěl vyjádřit teda velkou podporu a jeho tvorba se mu líbí, teda tvoje. A proč jsi ukončil spolupráci s Radovanem Kalužou? No, tak to je záludná otázka, tu jsem trošku čekal. No jako co se týče toho Radovana Kaluží, tak to je v tomhletom hudebním show businessu velmi specifický člověk, jo, když to tak mám říct. No a potom vlastně, co se událo, ten sled okolností po vydání toho klipu a ty reakce, a tak jsme se vlastně nějakým způsobem neschodovali na budoucí spolupráci, tak to nějak muselo skončit prostě. Jo. On to chtěl vést jiným směrem, já jsem měl jiné představy, jo, o tom prostě kam to orientovat, takže kvůli tomu jsme se nějak nebyli schopni shodnout a muselo to skončit. No. A jak vlastně vznikla ta spolupráce s tím panem Kalužou? Ta spolupráce vznikla tím způsobem, že jak jsem vlastně točil ten klip, ten třetí klip Noc nekončí, tak jsem to měl rozjeté podle sebe, točil mi to zdatný kameraman Zdeněk Vognár, vlastně jako všechny ty 3 klipy. No a to byl jako kamarád od Radovana, jako blízký kámoš, nějakou dobu jsme se i už předtím jako stýkali, třeba, že jsme se někde potkali v centru nebo na Stodolní, no a taky padla ruka k ruce a nějakým způsobem se do toho klipu angažoval. Pro mě to bylo i v něčem jako pozitivní, takhle, ale tak to pokračovalo, prostě takhle jsme se střetli, no, vlastně přes toho kameramana, dalo by se říct. Takže on vlastně přišel až v průběhu toho klipu. Ano. Dobře, máš tam ještě nějaký, nebo se podíváme na nějaké v dalším vstupu? Je tu ještě jeden dotaz od Radka, nějaký nejhorší track pro tebe a proč?
Ty asi nějaký... Nevím, jestli je to myšleno z alba nebo nějak obecně. Tak asi, jakože obecně, protože asi obecně. Kdo by neměl rád něco ze svého alba, co? Jo, takhle, jasný, tak. Já nevím, těch tracků je hodně teď špatných, teď si nemůžu nějak vybavit přesně. Tak nějaký třeba rap nebo něco takového, nějaký interpret. Český, slovenský. No, zahraničí. Třeba Johnny Machete. No se možná i shodneme na to. Specifický interpret třeba. Ale na druhou stranu, když třeba by někdo myslel Leho Beranka nebo tak to se ku podivu jsem se o to začal zajímat, až jak mě s ním začali srovnávat ty Konášovic média a tohleto. Tak to mi třeba nevadí a přijde mi to jako nadsázka jako docela vtipné a dobré. Třeba takové Atmo Music, co si myslím, že takovou... Co si myslím o Atmo Music, tak to jako nevím, jestli to je přímo myšleno jako rap, nebo... No, taky takové vyprávění spíš, ale myslím si, že si to najde, že to není špatné. Tohle si třeba podle mě může najít určitě hodně, nebo má to hodně fanoušků. Tak posluchači to určitě svoje má. Myslím si, že něco to v sobě určitě má. My si teďka teda dáme další track od tebe, který se jmenuje Když neumíš, tak kdybys mohl třeba nějakým našim posluchačům přiblížit nějaké pozadí toho tracku, co tě k němu třeba zrovna inspirovalo? Jo, jasný, tak to je vlastně na to být takový motivačnější track o tom, že prostě život je jako fajn, něco v tom smyslu. Je už to dlouho napsaný track, který jsem nahrál přes 2 lety ve studiu vlastně ve Fabriku od skupiny Safari tehdejší, celkem jako známý v Ostravě, interpreti i my známí, uznáváme je docela. No, tam vznikl ten track a vydal jsem ho vlastně až teď nedávno, no. Takže... Jo, vidím, že vlastně tu máš, že to vyšlo před měsícem zhruba, takže si ho teda teďka dáme a potom se vrátíme teda k dalšímu vstupu, budeme tu mít další dotazy a tak dále. Posloucháte Digestoř, dnešním hostem je Fisk, zůstaňte nalazení, ještě toho tu máme hodně před sebou. Když neumíš žít svůj život, tak se vrát, je to běh na pouhou. Upozornit naše posluchače, jo, že některé ty texty od Fiska jsou takové drsnější, jo, takže pokud jste citliví, tak si dávajte pozor, protože tam padají nějaká ty sprostá slova, ale samozřejmě, že s tím se dalo počítat. Můžete potom zajít do kostela vyspovídat. Samozřejmě Fisk je pořád naším hostem v dnešní Digestoři a ty si nám tady teda mezi písničkama zmiňoval svůj label, nebo nevím, jestli to je přímo tvůj label nebo label, se kterým spolupracuješ, tak nám teda řekni, co máš za plány s tím labelem do budoucnosti. To vzniklo vlastně když jsem ještě doma měl své vlastní domácí studio nahrávací, takové amatérské, kde jsem nahrál první songy a takhle, zkoušel s tím experimentovat nějak s tím rapem. Vymyslel jsem název labelu King Sounds Records a vlastně teď to dostává už do určité podoby, do určité fáze, už to roste, je to label, kde jsme vlastně teď nabrali slovenského interpreta Identitu, je to mladý rapper, hodně dobrý, teď komu vychází vlastně originální album na Slovensku. S tímhle spolupracujeme a label vystřídal už spoustu jako různých jiných interpretů i prostě vedení toho labelu. Teď vlastně to má i na starost můj kamarád a manažer toho labelu Denis Horvát. Jo, tímto ho zdravím. Také zdravím. Ten tak nějak plánuje věci, co prostě kam dál to směřovat, třeba i teď máme modní značku rozjetou, je to oblečení s motivem tohoto názvu KS Records nebo King Sounds Records, jedná se o kvalitní oblečení v hip-hopovém stylu. Teď čekáme vlastně první várku triček, jsou černé trička třeba se zlatým nápisem, graficky velmi pěkně zpracované, se spoluprácí od firmy 8 Haters, která třeba má na svědomí i modní kolekce od Sergeje Barakudy a takovýchhle. Takže žádná Čína, jo? Žádná Čína, přesně tak, tričko, které vydrží prostě roky, jo, a takovýhle. Jo. Dobře, takže myslím si, že co se týče tvého labelu, tak je určitě se na co těšit v budoucnu. Do budoucna určitě. My tady máme, doufám, že tě tím nějak nezaskočím, jo, ale naši posluchači, my jsme se bavili s některými našimi kamarády, co nás poslouchají, a oni nás požádali, aby jsme tě požádali o jednu věc. No. Jestli bys tady nedokázal hodit nějaký freestyle rap u nás teďka v Digestoři? Freestyle rap, jo? Jestli se tomu věnuješ, nebo tak můžeš zkusit určitě, jenom tak. Určitě můžeme něco zkusit. Tak jo, já ti tam hodím jeden známý beat a cokoliv prostě, jestli chceš. Jo, tak můžeme zkusit, no. Tak jo. Tak jo, ale pro všechny posluchače Rádia Kolej, tak jedem. Jedem, raz, dva, Fisk MC,
Umí si život vychutnat, je to v tom, že love nesmí být v životě tvojem číslo 1. Nejdřív vymysli strategii, plán, jak je udělat, pojď s námi se zabávat. Jdem, dneska procházím městem, zítra tu nemusím být. Můžeš snít, můžeš mít všechno, co si budeš přát. Já zdravím a za svýma slovama vždycky budu stát. Je to několik let, co dělám rap. Můžeš mě vidět na rohu bloku, smrdět ve tvý děl, čtvrtí dělat bordel. Každopádně jsem to já, s chutí posílám slova dál. Škola páňská, dneska se sedí ve studiu, Rádia Kolej se čilí a jedem dál. Jak to máte rádi lidi? Bitches. Tak jo, děkujeme, jako myslím, že se s tím popravil dost dobře. Takže my si teďka dáme další track, já teďka tu nemám žádný od tebe připravený, takže jestli třeba nám doporučíš nějaký, co máš na svém YouTube kanálu, nebo něco tady z tvého labelu. Takže... Když tak tam dáme něco prostě a... Určitě třeba klip Odraz doby můžem pustit. Dobře, já to tu teda najdu. První klip vlastně ze série těch 3, co vyšly. A na ten jsem mi docela hrdý, je to takový prostě čistý rap jako z prožitku, z ulice, z toho, co prožívají denně. Tak jo, tak my ho tady máme, tady je teda Fisk Odraz doby. Nezapomeňte, máme tady Fiska pořád ještě ve studiu, tak můžete psát nám dotazy, na cokoliv se můžete zeptat na facebook.com/porad Digestor a my za chvíli se teda vrhneme na další várku dotazů od vás posluchačů. Musím říct, že nás tím celkem zavalujete dneska. Okay, určitě se zase padá. Takže tohle byl další track od Fiska, který je dnešním hostem Digestoře a máme tady další várku dotazů od vás posluchačů. Papírovi nám žádný nedošel a jestli jste ho poslali teďka, tak spíš ho pošlete přímo Fiskovi, protože to už asi nestihneme. Našli jsme tady za oknem mrtvého holuba, takže možná nějaký dorazil, bohužel nebylo otevřené okno. No, takže smůla, no, takže musíte jenom psát na Facebook. Takže máš tam další dotazy? Mám tady dotaz od Radka, jestli ti něco říká jména jako Divoký západ, nebo Špatný vliv, nebo Peneři strička Hamboje. Určitě super dotaz, říká mi to. A jak jsem byl, já nevím, tak ještě 10 let zpátky jsem dokonce i tyhle interprety poslouchal, 10-12 let zpátky. Peneři strička Hamboje, to je vlastně... No, jasně, to poslouchám doteď, ale Divoký západ, to jsem si jížděl už nevím, ve 14 letech, 13 let zpátky skoro už. jak to bylo vlastně novinka, jsem to měl na kazetě, úplně jsem to žrál, byl jsem z toho hotový úplně. Mě by třeba zajímalo, jestli si nějak pamatuješ, třeba z dětství, jaký byl úplně první hiphopový song, co jsi kdy slyšel, nebo nějaký, co si vybavuješ tak nějak? No, někdy v těch mých, nevím, 13 letech mi bratranec ukázal kazetu Peneři strička Hamboje, bylo to ještě to před repertoárem, jak tam měli ty písničky Metro a takový ty oldschooly úplně, tak to prostě, tady tohle to si pamatuju, že jsem byl úplně udivený z toho, co tady z téhle hudby. Já jsem se třeba hodně udíval na Supercrew teda. Jo, v té době, no, taky potom určitě, fotky z novín a takový jako, Zalejzám do laboratoře, nevyjdu ven do 6 hodin. Takže to jsem taky si jížděl hodně, no. I ten Špatný vliv, taky, říkám, už těch 12 let zpátky. Mám tady otázku takovou osobní trošku, jak to máš s holkama, jestli máš nějaký vztah nastálo, nebo jak to máš prý? No, tak zatím jsem vlastně sám a čekám na tu pravou, až se ukáže, no. Až se ukáže někde. Až se najde, no. Jestli chceš třeba, můžeš tady třeba říct, jaké máš dobré vlastnosti, třeba se nějaká... Jo, tak kdyby třeba nějaká měla zájem, jo, tak jsem jako hodný, jo, přivětivý, klidný, no. Dobytečku na zahrádku. Určitě, takový jakože romantik, jo. Takže hraju to na city, no. Svíčky, to vlastně, Patrik, tvoje sestra má někoho nebo ne? No teďka ne zrovna. Nevím, jestli by to teda úplně fungovalo, ale zkusím to poslat dál a uvidíme, no. Jestli tam není nějaká omezení věkem, je teprve 12 totiž. Ne, ten rozptyl je velmi vysoký, jo, 17 až těch 32, 35. Takže od 10 po žížalku. Máš tam ještě něco? Je to takový osobní dotaz dost. Rozhodoval jsem se, jestli mám přečíst. Co cítíš k mojí sestře Elizabeth Sobková? Strašně by jí potěšilo, kdyby si jí řekl, co k ní cítíš veřejně. Jo, fakt jí mám jako rád, no. Jako asi k tomu není jak moc co dodat. Jí mám rád a jako záleží mi na ní, no. Jo, jinak jako někteří opravdu si to tady vzali, ty naše dotazy,
Tady to opravdu z hurta a prostě si tu napsat takové osobnější dotazy, ale proč ne, že? Máme taky na to prostor tady. Další otázka, taková dost zajímavá. Jaké je tvoje nejoblíbenější zvíře? A proč? Tak to je dobrá otázka. Tak já nevím, nejradši mám jako sovy z Harryho Pottera, jo, tu bílou sovu, Hedviku. A hned potom mám nejraději zvířatka papoušky. Papoušky mám taky rád zrovna, oni jsou takový chytří a četl jsem nějakou studii, nějaký výzkum, podle čeho jako určuje to, jak má rád vlastně zvíře člověk, jo. Třeba ti, co mají rádi jako, já nevím, kočky, tak jsou přítulní, ti, co mají rádi psy, tak jsou, já nevím, že spolehliví, jo, a ti, co mají rádi papoušky, že jsou komunikativní, jo, různí, prostě rádi mluví, jo, rádi se předvádí. A třeba ti, co mají rádi hady a pavouky, takže prý prostě jsou nějací jako uchylní, jako, že mají nějaké, že to není samo sebou úplně tak jako. Zrovna tady Tadeáš má rád klišťata, a což jako celkem sedí, protože mi často pije krev, takže. Jako já většinou sleduju bazoš.cz a dívám se tam na použité spodní prádlo a snažím se ho vydražit, ale moc holek mi ho poslat nechtělo. Jako já ti když tak můžu poslat potom stránku, kde to prodávají. Tepiš.com. Nebo jestli mamka potom nějaké vyřadí, tak když určitě dám vědět. Zatím mám od taťky, nechceš. Kdyby nebylo, tak kdyby byla nějaká nouze, tak bych si když tak bych zkusil. Jo, tak my si teďka dáme jeden song od PSH, ty si je tady zmínil, jako že jsou tvoje takový vzor, jeden ze vzorů. A potom se teda vrátíme, nevím, jestli tam máš ještě dost dalších dotazů. Dotaz, mám tu ještě 2. Dobře, a tak vyřídíme ty poslední 2 dotazy, ještě se podíváme na další věci. Na počasí. Třeba zeptáme se třeba, jaké má Fiskgrad počasí a vy ještě máte poslední možnost, nebo poslední. Uvidíme, jak dlouho nám to tu ještě potrvá, ale máte ještě možnost nám pořád psát dotazy na Fiska na facebook.com/porad Digestor. Napište nám to do zpráv a my to všechno se budeme snažit tady Fiskovi nějak zprostředkovat a on se to bude snažit odpovědět. Jste nalazení na Digestoři na rádiu Kolej. Přesně, ano. Vítám vás u dnešního kázání. Dneska se podíváme na přikázání 11., které vás zbaví veškeré negativity. Rádio Kolej poslouchati musíš, pořad Digestoř ladíti na něm musíš. Mír se mi v duši tvoří, když jsem nalazen na Digestoři. A mír se teďka v duši tvoří vám všem, kteří jste nalazeni, protože máme u nás ve studiu Fiska. Já jsem úplně v míru, já zajdu na nějakou charitu dát peníze asi za chvilku. Jo, já ne, ale teďka tady máme další dotazy, vy nás zavalujete těmi dotazy, což je jedině dobře, protože my jsme tady pro vás. Ano. A Fisk je tady dneska taky pro vás, takže máš tam něco dalšího? Ano, co si myslíš o prezidentovi ČR v závorce, kdybys neviděl, je to Miloš Zeman? Vím, kde je prezident, no, co si o něm myslím. Nevím, asi nemá žádnou pozitivní vlastnost, kterou by mohl mít prezident, nebo kterou by se mohl reprezentovat. Jo, dělá docela velké jako uchylárny třeba. Jsem teď četl na novinkách nebo kde to, že si zapálil cigáro v nějakém luxusním hotelu, platil za to pokutu 15 bíků. Takže docela solidní ústřel na prezidenta, jako bych řekl. No. Mi tady teďka přišel jeden dotaz, když jsi z Ostravy, tak jezdíš si fanouškem Baníku Ostrava. Určitě, tak jako každý Ostravák mám rád svůj tým, jo, který, jo, Baník Ostrava určitě uznávám to, mám to rád, jsem jako panda, dalo by se říct, že jako každý Ostravák jsem lokální patriot. Mám tady další, teda co si myslíš o Jirkovi Konášovi? Aha. Je to Jarda Konáš, myslím. Jarda. A tak tady, já tu mám Jirku, to je asi jeho brácha, ale to si myslíš o jeho bráchovi? Já jsem to viděl, ten dotaz, ten to tam psal, to tam fakt, že napsal takhle, takže Kdybych nevěděl, je to moderátor hudební masakru. Jsme rádi, že posluchači mají takovou starost, že všecko nám tak podrobně vysvětlují. No, Jarda Konáš, to je osobnost sama o sobě, tak já nevím, co k němu říct, no. Dělá hudební masakry, nikdy nikoho nepochválí, vytahuje prostě něco, co třeba sám nedokázal a jako nevím, co moc k němu říct. Já mu jenom vzkazuju, ať si třeba poslechne do budoucna moje další tracky. Už jsem mu i posílal přímo na jeho mail tady ty 2, co už jsme si pouštěli. Ještě se k tomu nějak nevyjádřil. Tak třeba zas příště, no. Jo, oči na sere. Máš nějakou zkušenost s drogama, po případě s marihuanou? No tak
co se týče drog, tak vlastně v tomhle ohledu už vůbec, jako, že bych v tom měl, to by se říct nedalo, že bych jako fetoval nebo tak. Jako nějakou zkušenost s drogama, jako jsem se s nima střetl asi tak jako každý prostě, že co se třeba týče marihuany, tak si výjimečně občas zakouřím asi, nebo moc drogám jako takhle neholduju. Spíš jako vůbec, neberu drogy. Mm-hmm. Máš tam nějakou tu otázku, byla tam ještě jedna? Myslíš tady, co nám přišla na stránku, jo? Přišla na stránku a teď nevím, ty jsi řekl, že ji přečteš. Já nevím, které všechny si přečetl. Teď už jsem si na ní vzpomněl. Jo. Hraješ automaty. Jo, to byla stručná a jasná otázka. Jestli hraješ automaty. Ne, určitě ne, jako že bych hrál automaty, to rozhodně ne. Nějaký ten hazard, občas, že bych jako si vsadil na zápasy, tak to jako občas je taková nějaká moje neřest. Zvlášť miluju NHL ligu, doporučuji vysoké kurzy, takže jsem velký fanoušek Los Angeles Kings. San Jose Sharks, to jsou moje oblíbené týmy, které už mi párkrát přinesly zisk. Já bych se chtěl zeptat ještě vlastně ohledně hudby. Ty jsi nám tady vlastně říkal, jaké posloucháš interprety ze stejného žánru, jako si ty v podstatě, jaké z rapu. Mě by zajímalo, jestli posloucháš i nějaké jiné žánry, než je hip-hop. Tak určitě si jako poslechnu i více žánrů, všechno, co je dobré, líbí se mi normálně i ty prostě, já nevím, taneční hudba, nějaké rockové písničky, retro, od každého stylu mám nějakou prostě oblíbenou skladbu, jakože to se snažím sledovat jako každý interpret, abych se nechal třeba nějak inspirovat nebo motivovat nebo tak něco. Teď nám napsal jeden posluchač, když jsi teda zmiňoval to NHL, přesně Zdenda. Jaký bys mu dal tip na NHL? Je, tak přiznám se, že dneska jsem nepozoroval statistiky, ale přes tabulku Live Sport je aplikace hodná, tak tam si můžete sledovat aktuální formy vlastně týmu a můžete porovnávat, posuzovat. Jednoznační favoriti vždycky Los Angeles Kings, můj oblíbený tým. Já mám Colorado teda. Jo? Colorado Avalanche. Colorado, to je od malá. Jinak něco jsem se chtěl zeptat o NHL-ku. No, sbíral jsem hokejisty. No, to jsem jako dítě. Klasika, to jsem sbíral taky. Měl jsem zlatého Jágra, to bylo. Já pohyblivého, na tom jsem nejvíc ulítal, pohyblivý kartičky takové. Já teďka tady mám jeden song, vlastně ty už máš teda zkušenosti se skládáním party hitů díky Noc nekončí a tomu, co připravuješ. A je tady jeden rapper z Brna, jmenuje se Mont Blanc, nevím, jestli jsi o něm už slyšel. Bohužel ne. Není moc známý. No, nás by zajímalo, on tady taky natočil jeden takový party hit, jmenuje se Kalba roku. A jestli by si to teda neposlechl a potom nám třeba řekl, jak se ti líbil, jo, protože Mont Blanc je takový hodně zvláštní rapper. Mont Blanc, jo? Mont Blanc. Blanc, aha. Nás by vlastně zajímal názor někoho, kdo rapuje, co si o tom myslí. Dobré, protože, to mě normálně mučilo. takže nelíbilo se jí to moc. No jako snužka autotunu, nevím, nějaké... Nedávalo to smysl moc, no, mi přišlo. No. Mont Blanc. No. Asi si dal předtím moc Blantu, nebo nevím teda. No, kdyby si slyšel jeho další tvorbu, ono to tam nic moc nedává. Se věnuje jenom party shitům, jo? Nebo? Právě, že ne, jsou tu i jako takové spíš gangsta songy, ale že by dávali větší smysl, než ty ostatní se nic nedá. Dáme si jenom krátkou ukázku songu Rebel, jo? Týpek, jsem tvrdej, do práce vždycky přijdu 10 minut pozdě na eskalátoru, stojím zásadně vlevo, žeru banán a čtu si Bravo. No to by možná stačilo. Tak to je uchylárna, naprostá uchylárna. Ten má rád určitě pavouky a hady. Je to tak. Přišel nám tady další dotaz od jednoho z posluchačů. Jestli máš nějaký oblíbený klub nebo bar v Ostravě, kde tě lidi můžou třeba potkat? No, tak rád chodím, protože to mám přilehlé. Občas se ukážu v Alexandria Loď, Classic Park, no na Stodolní se občas taky objevím, takže co se týče Stodolní, třeba mám rád klub El Paso, tam je to takové přívětivé pro mě. E99, no spíš na té Stodolní je toho dost. Takže kdyby tě někdo chtěl třeba nějak zastihnout a tady přímo napsal náš posluchač, že by si chtěl dát nějakou fotku, takže tam na těch místech je možnost. Může i v okolí Výškovic, Ostravy,
Můžeš chodit po Víčkovicích třeba a prostě... A tam je může hledat a třeba, když budu do Alberta, si koupit rohlíky a... Tak co si třeba nejčastěji kupuješ v Albertu, ať ví, kde čekat? Tak si v Albertu koupím nejčastěji asi, nevím, potraviny, něco na pití, nějaký ten rumík. Tak když bude čekat tam u nápojů, tak tě určitě zastihne. Tak si nejdřív v tom Albertu kup třeba stán a můžeš tam čekat někde. Máš tam ještě nějaký dotaz? Mám tu od Adama, kdo je tvůj nejlepší kamarád? Můj nejlepší kamarád, tak jednoznačně určitě to nedá. Mám svoji skupinku, s kterou se stýkám denně. Jo. Jsou to kluci, kteří mají prostě přibližně tolik, co já, třeba o 2 roky plus, minus. Jo, trávím s nima většinu mého času. Můj dobrý kamarád je zároveň můj manažer Denis Horvát, Mícho Nevřivý, zdravím Zdeňka Perďase, těch kluků je fakt hodně. Kunu zdravím, speciální pozdrav pro Kunu. Taky zdravíme. Taky Kuno, čau Kuno. Čau. Jinak co se dívám tady u dotazu, tak mi jich tu přišlo jenom pár, takže já už mám všechny. Co si myslíš o mladých reperech? Tak určitě... To je takové hodně všeobecné taková otázka. No, asi nějakých začínajících možná, nebo... Je to tak, že v dnešní době chce jako začít rapovat prakticky každé dítě, co to poslouchá. Takže ty možnosti vlastně, když třeba, já nevím, z toho mladí, jak to začínalo, tak v té době vlastně postavit si nějaké studio svoje, nebo něco takhle začít budovat, bylo mnohem těžší než teď, když si koupí jako někdo USB mikrofon za 1300 a hned na to začne nahrávat tracky a la tady Mont Blanc. Tak prostě nevím, tak když jsou v tom dobří a trénujou, tak proč ne? Jako já si myslím, že je třeba podporovat mladé rapery, pokud jako to stojí za něco. Jo. No, myslím, že to je určitě pravda. Jo, mě jako teďka napadlo, ale nevím, jestli když jsi trpěl u Monta Blanta, jestli ti to máme pouštět. My jsme vlastně sami narepovali song, takové intro pro náš pořad, které pouštíme vždycky na začátku. Tak jo? Tak ti toho pustíme, pojďte. Jo, jako... Mi přišla ještě jedna otázka, mohli bychom... Jestli máš s sebou něco proti nějaký, jak se to jmenuje, když jedeš v tramvaji, v buse a nechceš, aby ti bylo špatně, tak si to bereš. Kinedrill, jestli máš Kinedrill, tak si ho dej a my ti to pak pustíme. Máš tam ještě teda dotaz? Jo, jestli jsi měl někdy něco společného s Fuerzou Armou. S Fuerzou Armou? Jo, tak společného, tak já nevím, dalo by se říct, že některé jako členy z nich znám. Někteří jsou mi kamarádi, takže mám písničku s Pretorianem Gazdíkem, kterého taky mimo to pozdravuju tímto pořadem. Takže já vlastně proti Fuerze takhle rozhodně nic nemám, dalo by se říct, že dobrý, proč ne? Jsou to, dalo by se říct, mý kamoši někteří. Jo. A ještě jeden, tady máme od Kuby. Jaký máš názor na konspirační teorie, jestli věříš v UFO a tak dál? Chemtrails. No, tak to je zajímavá otázka. Chemtrails. UFO? No, tak já nevím, asi něco může být ve vesmíru jiného ještě kolem nás, to určitě, vyšší síly taky vládnou. Já jsem takový lehce založený, v tomhle. Mm-hmm. Takže proč ne, jako. Takže věříš třeba, že druhá světová válka byla celá naplánovaná? Až takhle, jo. Tak to... Takhle... Oni na světě, jsou totiž různé konspirační teorie, některé jsou celkem rozumné, ale některé, co jsou hodně. Jasný, no. Tak taková ta asi nejzásadnější, to 11. září třeba, co si o tom myslíš, jestli si to udělali sami Američani, nebo si myslíš, že to byli teroristi třeba? Tak to bych věřil normálně, že to mohli být třeba i teroristi, jo. Takhle jako... Na to kolo je spousta různých názorů, každopádně každý si udělá obrázek. Byl by to sám opravdu globální nesmysl, kdyby si to udělali sami třeba tohleto, jo. Jako ono je možné úplně všechno, třeba to nebyli ani Američani, ani teroristi, jo. Já jsem slyšel takovou konspirační teorii, že to vlastně byl Daniel Nekonečný, že přišel udělat show do obchodního centra a že ty ohňostroje mu tam nějak trošku střelili, jo. Kdo ví, kde je pravda. My ti teda pustíme, má to jenom 52 sekund, takže není se čeho bát. Digestos intro. Je, tady Digestos. Yeah, motherfucker! Yeah, bitch! Oh yeah! Dej mi D, dej mi I, dej mi G, dej mi E. Dej mi STO, řet! Pondělí 6 večer a Digestor začíná. Je tu Patrik, Tadík, jejich svačina. Rozjíždíme show, tak jako vždycky, a kdo neposlouchá, ten dostane filcky. Ano, kdo
mikráku sázíme jako přemík podlaha. Někdy když to přeženem, tak se svítnem i do taha. Tak nás nalaď a per si nás do uší, nebo ti na rameno smrtka zabuší. Tak jo, Fisku, co jsi... dobré, panové. Co jsi o tom myslel a proč to byl nejlepší rap, co jsi v životě Byl slyšel? to dobrý rap, dobrá upoutávka a myslím si, že jste si to dali. To jsme si teda hodně dali. Jo, trvalo nám to proč 15 minut. Proč ne hiphopové reklamy? Trvalo nám to 15 minut složit i nahrát, takže to fakt tvrdá práce zatím stojí a Ještě nějaká vizualizace a je to tam. to máme v plánu, takže všichni, co posloucháte, sledujte Digestoř, brzy uvidíte náš brutální klip. Máme takovou, že budeme u toho jít vlastně jenom polívku, takže... No. A ještě rozhodujeme se, jestli gulášovku nebo nějakou kuřecí. To se uvidí. Máš tam nějaký další dotaz? Dotazy už jsou u konce, všechno už bylo zodpovězeno. Já se podívám, jestli nám to nepřišel nějaký nový. Vidím teda, že ne, takže ještě teda... Takže ještě ty nějaké koncerty do budoucna, kde chystáš nějaký... Určitě kde tě můžou lidi rád vidět. zmíním. Mám naplánované teď v brzké době 2 koncerty. První je 26.2. je to v Hlučíně, klub Piváč, Pivovar. Tam vás rád všechny uvidím, budu tam mezi 11. a 1 hodinou. Jo, takže 26.2. klub Piváč, Pivovar v Hlučíně. Tam budou asi pivo podávat. Asi se tam podává pivo, všechno možný. Je to tam prý nově zrekonstruované, takže se tam určitě pojďte podívat, budu tam live. Potom 12.3. klub Michalkovice, klub Brooklyn. Přesně ten klub, kde už jsem byl i před Vánocema. Jsou to takové vesnické kluby a v tom je tam sranda prostě. Přijďte se podívat, 12.3. Brooklyn, 26.2. Hlučín, klub Piváč. A příště možná i ve vašem lokálním klubu. My si teďka ale dáme ještě nějaký další song a potom ještě uděláme zkusíme zodpovědět třeba, jestli nám přijde nějaký další dotaz. Prostě to nějak tak celé zakulatíme dneska a určitě budeš moct vzkázat něco všem posluchačům, takže si můžeš mezi tím něco připravit a myslí nám ještě další song. Ano, Mustar Hit Mess. Nalazení na Digestoři, my tu máme ještě pořád Fiska a máme tu poslední 2 dotazy a potom bude prostor prostě mít Fisk sám. Může vzkázat úplně cokoliv, úplně komukoliv. Takže začneš tím Já dotazem? můžu začít, sleduješ ordinaci v Růžové zahradě? Ano, přiznám se, že jo. Tak to jsme 2. Jo, sleduju ordinaci a dokonce jsem takový fanoušek, že si stavuju jíždily dopředu, jo. Takže to už je pokročilá fáze, jo. A jaká je tvoje nejoblíbenější postava? Ještě byl tady dotaz. Bobo Schwarz, to je zabiják velký. To tam jako hodně ničí. Jo, je pravda, že to tam tak aspoň rozpiluje v té ordinaci, jo. A tak tady až se na to nedívá tady třeba, ale díváš se na jiné seriály, na doktora Martina. Jo, doktor Martin, nebo doktor Zhor, Medicopter 117. Komisař Rex. Jo. Komisař Rex je super, prostě toho jsem se díval, jak jsem byl malý a máme pořád toho ještě Halina Pavlovská v kuchyni. Jo, ordinace je ale dobrý úlet, jako si myslím. Jo, jako je to takové, když to bereš jako komedii, tak jo, právě, je to dobré právě. Já se u toho dobře odreaguju. Já tu mám dotaz, jaký máš názor na homosexuály a na potraty? Takový plně tvrdě tady toto vypálili. Tak co se týče homosexuálů, tak pokud teda neskouší na mě nic, nebo s ním nepřijdu do kontaktu, tak ať si prostě mezi sebou tam dělají ty svoje uchylárny. A pokud se to netýká mě, tak proti ním v zásadě jako nemám nic. No a potraty taky, že prostě lepší než přivést na svět třeba děcko nechtěné, aby trpělo, no tak... Aby žilo po babyboxech třeba. Jo, něco takového, tak to si myslím, že je větší trest přivést to dítě na svět, než ho prostě ještě vzít a nedát mu třeba tak špatnou budoucnost. No, to je pravda, pak vznikají takový lidi jako Tadík a... Jo, bohužel, no. To si myslím ještě velmi povedený případ. Děkuju. To bych nechtěl vidět, ty nepovedené. Tak jo, máš tam ještě něco, viděl jsem, že ti tam něco vyskočilo? To byl takový jenom chvíst, to nestojí za zmínku. Dobře. To už jsou takové jenom... Tak jo, teďka Fisku, nevím, jak tě mám oslovovat. Jdeš na to dobře? Tak, máš teďka prostor, můžeš vzkázat úplně cokoliv, úplně komukoliv. OK, tak já bych chtěl vám všem, co to posloucháte nebo uslyšíte do budoucna, vzkázat prostě to nejlepší. Chtěl bych vám
vzkázat a upozornit vás teda na to album, kvůli kterému tady dneska jsem, které se snažím nějakým způsobem promovat. Vychází teda v polovině roku, jo, pracovní název Změ, producent Typhoon, Special Beats, hosté se tam objeví zajímaví, můžu třeba zmínit kanadského rapera Otto Ferocity, s kterým už mám jednu spolupráci. Ten se přestěhoval z Kanady tady do Čech, že je v Praze, potom mám rozjednané něco i třeba s Pretorianem, tak jestli to třeba klapne, tak taky to bude fajn. Ještě tam mám další hosty, jsou to i Slováci, to se můžete nechat překvapit. To už jsou docela zajímavé jména, takže co se týče tohoto alba, do budoucna čekejte nové věci. No a doufám, že se budete mít dobře a že se třeba potkáme na nějaké party společně se mnou. Dobře, já si myslím, že to bylo vyčerpávající. My ti děkujeme, že jsi přišel, že jsi se stal hostem naší Digestoře a taky ti přejeme všecko nejlepší takhle do budoucnosti. Děkujeme všem, že jste poslouchali Digestoř, teda ještě bude chvíli pokračovat. My se teda loučíme s Fiskem. OK, čau. A jsme rádi, že jste byli nalezení na Digestoři. My budeme ještě za chvíli zpátky, teď si dáme nějakou tu hudbu. A zůstaňte nalezení na Digestoři. Jako každé pondělí od 18 do 20 na Rádiu Kolej. Patrik to řekl moc hezky.